Dobrý den, moje jméno je Oto Šťáva, na KnotResolveru dělám něco přes 2 roky. Tak KnotResolver je tedy open sourceový DNS resolver, jak by řekl Petr Špaček, je to ta kráva, která získává dotazy z autoritativních serverů. KnotResolver se vyznačuje tím, že je modulární a celkem flexibilní. Je totiž složený z rychlého, tenkého jádra, které je napsané v C-čku. To obsahuje takovou tu úplně nejzákladnější funkcionalitu toho resolvingu. Dále nad ním jsou postavené moduly, které mohou být napsány v Lua nebo v C. A ty poskytují vlastně jakoukoliv pokročilejší funkcionalitu, například policies, to znamená nějaké filtrování a změny těch dotazů na základě, jo, díky, na základě toho, kdo je klient a na co se ptá a podobně. Do pětky, o tom za chvíli bude řeč, do pětky se resolver konfiguroval pomocí Lua. Znamená to, že vlastně konfigurace byla psána v plnohodnotném programovacím jazyce, což se bude měnit. A resolver jako takový je jednovláknový, využívá prostředky Linuxu, popřípadě jiného operačního systému, na škálování do více procesů. Tady je odkaz na... Takhle to funguje? Takhle? Jo. Zde je odkaz na naše webové stránky. Tak, abych nastínil, jaké pain pointy zhruba jsme identifikovali v rámci resolveru 5 a níže. Je jich několik. V první řadě resolver se vlastně skládá ze 2 typů programů. Je to tedy samotný KnotResolver daemon a je to cache garbage collector, který se stará o pročišťování cache. Ten KnotResolver daemon je tedy to jádro, to gro toho KnotResolveru, stará se o ten resolving, je jednovláknový a jak jsem zmínil, tak pro škálování na více jader, tak se těch KnotResolverů vlastně pustí více a kernel vyřeší load balancing mezi ty jednotlivé procesy. Tenhle přístup tak znesnadňuje agregaci různých statistik a metrik, co si ten resolver vlastně sbírá a taky často, nebo primární podporovaná varianta pro resolver verze 5 a níž, tak je spravovat ty procesy přes systemd, což ale není dostupné úplně všude, například v Dockeru si systemd nespustíte, respektive nevím, jestli v současných verzích, vím, že Podman to umí, ale nevím, jestli Docker. A například Turisy a různé další routery mívají operační systémy postavené na jiných init systémech, než je systémd. Takže to je problém, když systémd není dostupné. Zmínil jsem tady garbage collector, to je oddělený proces, který pročišťuje tu cache a ten je ve výchozím nastavení také spouštěn pomocí systémd. Dále. KnotResolver je tedy modulární, nepovinné pokročilé funkcionality ho nezatěžují, když nejsou potřeba. Nicméně před použitím je ty moduly nutné explicitně v Lua načítat a obzvlášť pro vestavené moduly tohle může být dost neintuitivní, protože když to tam už je jako vestavené, tak proč bych to měl ještě extra načítat? No, dál je tam tedy ta Lua konfigurace. Tím, že je to plnohodnotný skriptovací jazyk, tak je to velmi mocné. Je možné si tam různě poladit, jak se ten resolver bude chovat. Což je ale pro většinu uživatelů těžko uchopitelné. Uvědomujeme si, že ne všichni jsou programátoři.
takže může být problém, že ta Lua nebude dostatečně přehledná nebo obecně uchopitelná jakožto programovací jazyk. A taky se občas může stát, že některé chyby se projeví až za běhu. To znamená, chyba v tom programu, v té Lue, tak se může objevit až po nějaké chvíli, co vám ten resolver běží, což není úplně ideální. No a nakonec máme policy modul, který modifikuje tedy odpovědi na základě definovaných pravidel, umožňuje například blokování škodlivých domén nebo blokování některých uživatelů a podobně. Problémem našeho dosavadního policy modulu tak bylo, že určitých složitějších pravidel bylo obtížné dosáhnout bez znalosti toho, jak to funguje. Například ta pravidla tak se aplikují a různě překrývají přímo v tom deklarovaném pořadí, ve kterém byly napsány, ve kterém tam jsou napsány. A chybí tedy nějaký chytřejší systém, který by určil, které pravidlo se má kdy aplikovat. Opět speciálně pro neprogramátory tohle může být problém. Jak jsme to tedy vyřešili v Resolveru 6? Tak pro tu správu procesů tak vzniknula nová komponenta, která je napsaná v Pythonu, je to manažer a spravuje tedy jak Knot Resolver démony, tak ten garbage collector. A zároveň ten manažer je taky sběrač statistik a metrik. No, potom s manažerem trošku souvisí nová deklarativní konfigurace, která se dá napsat v YAMLu, která je komplexně validovaná, to znamená, že tím, že má poněkud, řekněme, rigidnější pravidla než ta Lua, tak je možné komplexněji zvalidovat, jestli je ta konfigurace opravdu správně nebo ne. Je to o něco uchopitelnější pro neprogramátory a dalo by se říct, že je přehlednější. A také byl přepracován policy modul a je v Knot Resolveru nový přístup k psaní těchto pravidel. Než se pustíme do detailů, tak tady je odkaz na dokumentaci. Verze 6 už je dostupná k veřejnému testování. A tedy pokud byste si už někdo chtěl nahlédnout do dokumentace, tak zde je odkaz. Možná někdo viděl starší odkaz, který pokud jste viděli přednášku kolegy Mrázka, anebo jeho článek na Rootu, tak tam je starší odkaz, ale ty odkazy budou oba fungovat v dohledné době a budou oba aktualizované, je to stejný zdroj, akorát jiná adresa. Tak abych se tedy pustil do detailů, tak manažer, jak jsem řekl, podle potřeby spravuje procesy, sjednocuje tak přístup na všech operačních systémech, zejména tedy na těch bez systémd. Umí také automatickou rekonfiguraci procesů, což znamená, že resolver tak vlastně neumí nic jako reload rekonfigurace, jelikož je to jako plnohodnotný Lua program, tak je praktičtější ten resolver prostě restartovat. Ale jelikož jich můžete mít puštěných více, tak se to vlastně dělá tak, že ty jednotlivé instance se restartují postupně. To se dalo dělat už v 5, už za systémd, nicméně manažer to teď dělá automaticky za vás. Manažer taky poskytuje HTTP API, pomocí kterého lze měnit jednotlivé položky konfigurace. A taky z něj lze získávat právě agregované statistiky a metriky. Co se týče statistik a metrik, tak tam je také podpora pro Prometheus, po případě Graphite či InfluxDB, Metronom a podobně. Zde je obrázek, jak vypadá vlastně ta architektura. Tady je taková zvláštnost, že ten manažer je tady a nestojí nad ostatními procesy. Je tady totiž ještě SupervisorD, který se nám stará o ty procesy jako takové.
A to má za výhodu to, že manažer vlastně je relativně složitý a bude na té složitosti nabývat. A v případě, že by nám spadnul, tak kdyby byl nad všemi těmi procesy, tak je pravděpodobně vezme sebou. Takhle, když spadne manažer, tak tady je o něco jednodušší supervisor D, který se jenom stará o to, aby všechny procesy byly spuštěny. Takže když nám spadne manažer, tak supervisor D stále běží a on nám jenom restartne toho manažera. A všechny ostatní procesy jsou pořád v pohodě. Když jiný proces spadne, tak zase supervisor D zjistí, mám tady málo těch not resolver démonů, tak restartuje jednoho, vytvoří dalšího a běžíme pořád na škálování v pořádku. V resolveru tedy přibývá deklarativní konfigurace, je tedy ve formátu YAML a je definovaná pomocí JSON schématu, které lze najít v dokumentaci dříve zmiňované. Tady je pro porovnání na levé straně ten YAML, na pravé straně původní Lua. Chtěl bych podotknout, že Lua nikam nemizí. Lua vlastně, ten Knot Resolver Daemon tu Lua stále používá a ten manažer ji pro něj vlastně generuje. Ta konfigurace v tom YAMLu je tedy komplexně validovaná, má mnohem lepší, má mnohem jasněji daná pravidla pro to, co se smí, co se nesmí tam napsat. Takže tam jsou mnohem silnější garance toho, když se ten resolver spustí, že opravdu bude běžet. Ta Lua je tedy interní teď, ale do toho YAMLu si ji pořád můžete vložit nebo importovat ze souboru v případě, že je potřeba dělat nějaký pokročilý tuning. V současné době ještě pracujeme na rozdělení dokumentace, protože se nám dělo, že se nám uživatelé dostávali do špatných sekcí, protože Lua i YAML tak mají víceméně totožné sekce dokumentace a občas nám někdo řekl, že jo, já se to tady snažím nakonfigurovat, ale když tam skopíruju do toho YAMLu tu Lua, tak mi to nefunguje, protože ta syntax je jiná a je potřeba to tam psát správným způsobem. Takže teď to rozdělujeme. No, nakonec tedy policies a access control. Ten systém je částečně inspirovaný Unboundem a má vlastně tři takové základní součásti. Jsou tam views, kde se resolver rozhoduje na základě původce toho dotazu. Zde je tedy nějaké to chytřejší vybírání pravidel, kdy nejblíže odpovídající pravidlo vyhrává v zásadě podle podsítě. To za chvíli to bude vidět na příkladu. Views můžou odmítnout odpověď, můžou různě jinak upravit chování, přiřazovat tagy, a na základě tagů se potom dále může rozhodovat. Jsou tam pak lokální data. Lokální data vlastně zařizují syntézu nebo úpravu záznamů pro dotazované domény. A ta data, ta pravidla lze právě upravovat na základě těch tagů, které byly přiřazeny v těch views. Lokál data také podporují RPZ, které bylo už v 5C, ale v 6C je o něco vylepšené, je ta podpora o něco robustnější a je v plánu ještě další rozšiřování. No a nakonec forwarding, když potřebujeme přeposlat dotaz na jiný server, tak to resolver umí. Uměl to i předtím, ale nově podporujeme i autoritativní servery. Znamená to, že v 5C ještě nebyly funkční s jinými záznamy při forwardingu, v 6C už ano. Tady jsou některé příklady. Tady lze vidět, že například views, tak tady je vlastně zablokováno z celého internetu, kromě nějakých konkrétních subnet. A je vidět, že, nebo ono to není úplně vidět, ale na pořadí tady těch dvou položek tak vlastně nezáleží. Vybírá se to prostě podle toho, že ten klient odpovídá té subnetě blíže. Tak.
Pak jsou tady nějaká lokál data, to znamená, tady resolver bude odpovídat s touto IP adresou, nehledě na to, co by mu řekl autoritativní server. Tady se importuje nějaký RPZ soubor, tady je forwarding na autoritativní server. Co teď? Teď získáváme zpětnou vazbu z testování, jsme pořád v early accessu. Během tohoto prvního čtvrtletí tak bychom chtěli vydat ostrou verzi. Až doladíme všechny chyby, až zpracujeme všechnu zpětnou vazbu. A chystáme se také nasadit pro testovací provoz na ODVR. A taky jsem tady dostal v zákulisí informaci, že Resolver 6 už je v packagech Turis OS, nebo bude od zítra. Zítra jste říkali, že máte. Tak od zítra bude k testování i na Turisech. Tak, abych to shrnul. Manažer, deklarativní konfigurace, přepracované policies. Testujeme tady na té adrese, máte dokumentaci, kde jsou i instrukce k tomu, jak to získat. A ostré vydání brzy. No a nakonec nějaký detailnější rozbor, tak si můžete přečíst na rootu v článku Aleše Mrázka, kolegy. Také dlouhodobě scháníme posily do našeho týmu. A pokud byste se chtěli zabývat DNSkem, napsat si v C-čku nebo v Pythonu, můžete se podívat k nám na stránky kariéry a poslat nám vaše CVčko. No a děkujeme za dosavadní vazbu, zpětnou vazbu k verzi 6. A to je ode mě všechno. Díky moc.